Tak právě se nacházíme na hlavním hřišti šampionátu Bob Van Impe Field a máme tady našeho kečera Matěje Bížu. Matěj, jak si ti to tady líbí? Hřiště. Myslíš, že si ti tady bude hrát pěkně? No, tak jestli se zahraju, tak jo, já jsem akorát doufal, že si na závěr kariéry zahraju na pořádném stadionu a trošku mě mrzí, že ty tribuny ve vnějším poli jsou no, takové dětské, ale tak. Dobře a... A přece jenom nebojíš se trošku, že tady bude třeba 5000ová návštěva? A tak před takovou jsme hráli, ať už v Kanadě, nebo v tom... A kde v Kanadě prostě tě jste hráli před takovou návštěvou? No, St. John jsme hráli s místními, tak přišlo hodně lidí a tenhle ten stadion je trošičku podobný tomu, kde jsme vlastně hráli loni v Paraná. A ta dispozice je hodně podobná, akorát, že tam byl ještě celý zastřešený a ta hlavní tribuna šla ještě přece jenom o malinký kousek dál. Aha, dobře. A ten byl taky plný, když jsme hráli, takže si myslím, že to nebude pro nás takový problém. Dobře, tak věříme, že nejen tobě, ale i všem našim chlapcům se tady bude hrát dobře. Díky. Tak. Další část naší dvě... Ano a Wi-Fi je tady? Je tady World Fast Pitch 2, nezabezpečená, takže to bude ta pravá. Super, a jaká síla? Už jdu na to. Dvě čárky, takže to bude pěkná sračka. Dobrý, já mám zesilovač. Honzo, přistoupni nám. Řekni nám to prostě, jak si ti tady bude pískat. Já myslím, že dobře. Tréma nebude třeba z 5000 diváků? No. Ne, dobře. A líbí se ti tady? A máme tady a díky. Našeho velkého zpravodaje a našeho skauta. A rád bych se zeptal, jak to vidí náš zpravodaj, jak se mu bude odsud psát, nebude se cítit nervózní, když tady bude návštěva třeba 5000 diváků? Nervózní se určitě cítit nebudu a těším se na to. Právě jsme zjistili, že tady Wi-Fi signál. Takže doufáme, že bude fungovat, že nám pořadatelé umožní přenášet a těšíme se na to, bude to naprostá novinka pro naše soubojové fanoušky. A areál je pěkný, hřiště pěkný, tak už jenom aby výkony našich chlapců byly ke koukání, ale já jsem naprosto 100% přesvědčený, že budou. Díky. Hi Lorenz, could you say please something to our viewers? What do you think about this stadium? I think the stadium was great. I think we're going to have some fun here and enjoy it. So, kia ora to the Czech people. Okay, thank you very much. Okay. Tak Lorenz říkal, že tady bude zábava, že si to tady užijeme. A nyní uvidíte pohled na stadion z druhé strany, ze zádu, řekněme ze dvorka. Je tady obrovská travnatá plocha, kde se nachází několik dalších hřišť tréninkových. A tady vidíte stadion ze zádu. A nyní ještě zaostřím na chlapce a auto, které mám točené. Tím se pohybujeme po městě, protože na stadion se pěšky dojít dál, ale trvalo by to tak 4 hodiny. Tak jedeme! Jedeme shopping, dobrý. Máš lokomotivy pro Luboše. Nikdy jste neviděli vlak? No, it's my first time, Peter, so... A na obrázku vidíte, prosím, pěkně. První v dětském parku toho tréninkového hřiště, strašně se mu líbil. Proto jsme se vyjeli hledat další železnici. Ale víš, jak ty kola má daleko? Jakoby